No teď se jim líbí ty rohlíky. Teď strůfli, jo. Nějaká zelenina, co? Jako... No to prvě šlupky. Šlupky od brambor, sítě. To jsem jim já nedala, já jsem jim dala okurku a salát. Nejsou. Tyhle, tady boží. To je dobrý, jo. Maso ještě dobře. Respektive, moje. A jedla bys to jen? To bo co, to zdoku. No, ale my jsme chovali chovny. Naši šlovy i pány choval i na. To jsou vlastně vodní kresy, ne? Trie, no. Oni rybáři říkají, že dělají právě proto, že on jim šáhne jako na jako vlastně, když ho zatáhne, no. A stáhne tu rybu, kterou chytne. No, dělá rybu, ne? Ne, vzal si jinou. Dobro, jako mu, jako ježe? Jako ježe. Tohle ten vyžrán je dobrý, no. No má jako myška, no taková... Jako bulbička. No.